Why do you think he's the right man? I mean, if you look at his background, if you look at his stance, he is the only person. Je jediným člověkem schopným sjednotit Ameriku a postavit ji zase na nohy. Je to silný kandidát, i když se podíváte třeba na jeho zahraniční politiku. Bude schopný vrátit pracovní místa do Ameriky, kam patří. What are the most important things that Mitt Romney achieved? Job creation. He's someone that's been able to expand business. Vytvářel pracovní místa, dokázal podpořit soukromé zaměstnavatele, obchodní řetězce jako Staples nebo Sports Authority. To jsou jeho silné stránky, tvorba pracovních míst, silná hospodářská a rozumná zahraniční politika.